Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Hezký den, vítám vás u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání Zapojme všechny. Dnes tady opět vítám Zbyňka Němce, se kterým si budeme povídat o práci asistentů pedagogů ve škole. My už jsme se jednou sešli a povídali jsme si o tom, jak přijmout asistenta pedagoga. Dneska bychom se chtěli zaměřit víc o tom, jak s asistenty pedagoga pracovat ve škole a jakých chyb se jak asistenti učitele i ředitele dopouští během spolužití, soužití a spolupráce ve třídách a ve školách. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Já jenom ještě na úvod řeknu, Zbyněk Němec pracuje na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy a vede i kurzy pro asistenty pedagogů pro organizaci Nová škola. Vy sám jste pracoval jako asistent pedagoga. Vzpomněl byste si na něco, co byste dnes, kdybyste byl v té pozici asistenta pedagoga, už neudělal? Třeba v takové té nejčastější chybě, na kterou upozorňujeme asistenty pedagoga, tak tam bych se určitě našel. My totiž úplně nejčastěji, když s asistenty nebo budoucími asistenty pedagoga mluvíme o tom, a jaké chyby v jejich práci můžou nastat a jakých chyb se mají vyvarovat, tak je upozorňujeme na chybu, která paradoxně často vzniká z jejich nějakého vlastního osobního nasazení a z dobrého úmyslu. A to je určitě chyba, kterou já jsem teda dělal také, když jsem jako asistent pedagoga pracoval. A tahle ta chyba vzniká ve chvíli, kdy do té práce přichází asistentka nebo asistent, kteří skutečně tu práci chtějí dělat, protože chtějí prospět ve vzdělávání těch žáků, kterým jsou přiřazeni. A přichází do té práce s nějakým dobrým úmyslem a takových asistentů je dneska většina, než kvůli téměř všichni, což mimochodem vyplývá i z toho, že pro peníze se ta práce úplně snadno dělat nedá. Každopádně, ale tak, jak nám přicházejí asistenti do praxe s tím dobrým úmyslem a se snahou prosadit nějakou kvalitativní změnu, pomoci těm žákům dosáhnout lepšího vzdělání, tak často chybují v tom, že jsou, řekněme, zjednodušeně příliš horliví. Často se setkáváme s tím, že asistent nebo asistentka v rámci právě toho svého velkého osobního nasazení a v rámci té přílišné horlivosti má tendence dělat za toho konkrétního žáka nebo za to konkrétní dítě i věci, které nemusí dělat za to dítě i věci, které by si to dítě klidně zvládlo udělat samo. A v rámci téhleté přehnané horlivosti pak vzniká situace, kdy se vlastně paradoxně jako brzdí rozvoj samostatnosti toho konkrétního dítěte nebo toho konkrétního žáka. A jak to ten asistent má poznat, že už je za hranou, že už pomáhá moc? Tam je důležité říct, že ten asistent sám od sebe to nepozná. Minimálně ne na začátku, když do té práce nastupuje, protože tohle to je otázka pro speciálně pedagogickou intervenci. Poznat, co ještě ten žák zvládne sám a co už ne. Na to máme odborníky, speciální pedagogy. Nicméně úkolem toho asistenta je informovat se na to a ptát se. Úkolem toho asistenta je přijít do té třídy, do té školy a v první řadě se ptát toho učitele nebo nějakých dalších pracovníků školy, školního speciálního pedagoga, výchovného poradce, ptát se, co ještě by za toho žáka měl ten asistent vykonávat, v čem všem ještě ten žák potřebuje pomoc a co naopak jsou ty činnosti, které už si ten žák má zvládnout sám a v čem už ten asistent mu pomáhat nemá. Měl by to vědět ten učitel, měl by to vědět ten poradenský pracovník školy. Úkolem asistenta je jít a toho učitele nebo toho poradenského pracovníka se na toto zeptat. A samozřejmě z opačné strany, úkolem učitele nebo úkolem toho poradenského pracovníka ve škole, je toho asistenta o tomto řádně informovat. Pomůže třeba, když asistent pedagoga si dá chvilku odstup, pauzu a sleduje to dítě, co vlastně samo udělá bez něj, neudělá. Je to taky jedna z možností, jak dojít k nějaké sebereflexi? Je to jedna z možností, ale určitě to musí být ve vhodnou chvíli. Proto i tady bych asistentům doporučil spíš opravdu předem to konzultovat s tím učitelem.
Přijít třeba před hodinou a zeptat se paní učitelky v této konkrétní vyučovací hodině, kde je potřeba, abych pomáhal a kde je naopak potřeba nechat tomu žákovi nějakou svobodnou vůli nebo nějaký prostor pro to, aby si ty úkoly zvládnul sám. Nechat si tu informaci říct první od učitele a potom třeba u těch zkušenějších asistentů, kteří už mají nějakou delší praxi, už jsou trošku zběhlí a mám pocit, že tady to možná bude říct, zní trochu nadneseně, když řeknu nějaké jako pedagogické diagnostice, ale vlastně to trochu svým způsobem pedagogická diagnostika je. Tak asistenti, kteří už pracují v té své profesi třeba několik let, mají takovéhle základní dovednosti v té oblasti pedagogické diagnostiky, umí už se konkrétně na toho žáka dívat a sledovat jeho postupné pokroky, tak u takových asistentů pak je možné, že i sami třeba si na chvilku dají nějaký odstup a na chvilku sledují, jestli ten žák tu danou úlohu zvládá, nebo ten úkol zvládá, nebo nezvládá. A teprve podle toho potom tam jdou a pomůžou, nebo nepomůžou. Zmínil jste, jdou za starším kolegou, služebně starším kolegou. Funguje tady tohle sdílení asistentů? Je to také jedna z praxí, který vy doporučujete, aby se vlastně vyvarovali chyb? Někde to funguje méně, je to v závislosti škola od školy, ale my to určitě doporučujeme. Když má ten asistent možnost konzultovat tu svoji práci s nějakým služebně starším kolegou, nebo třeba ideálně, když ten asistent nastupuje do nějaké konkrétní třídy, kde už nějaký služebně starší kolega předtím působil, a tak je skutečně optimální, když ten asistent před nástupem nebo těsně po nástupu do té třídy v nějakou vhodnou chvíli zajde za tím asistentem, asistentkou, který už tu zkušenost té třídy má a vyptá se na to, co přesně je tam potřeba v té třídě a třeba i na to, kde jsou ty hranice pomoci, kdy je ještě vhodné těm jednotlivým žákům pomáhat a kdy už je naopak vhodné nechat tu práci na nich samotných. A třeba pravidelné sdílení, že se sejdou asistenti ze školy, třeba se speciálním pedagogem ve škole a sdílí zkušenosti, to může být taky dobrá cesta. To jednoznačně souhlasím. I tohle je dobrá praxe některých škol, ale opět jako není to věc, která by byla systémová, není to věc, která by byla nějak úplně hodně rozšířená. Nicméně v některých takových, řekněme, více pokročilejších školách, tak toto už probíhá, v některých už to probíhá třeba několik let, kdy zpravidla je to třeba školní speciální pedagog, který má na starosti tu skupinu místních asistentů a v nějakém intervalu se s nimi schází a probírá s nimi ty konkrétní problémy, na které v praxi narazí. Tedy i toto určitě může být řešením těch specifických chyb, kterých se asistenti dopouštějí a i to může být cesta, jak si uvědomit, kde jsou ty hranice té samostatnosti žáka. Když se bavíme o asistentech pedagoga, tak nemůžeme zapomenout na toho pedagoga ve třídě. Tady vzniká určitě spousta situací, které jsou těžké pro obě dvě strany. Mm-hmm. Aby to dobře fungovalo v tom tandemu. Co považujete za to zásadní a co by se rozhodně nemělo dělat? Jak asistenti, tak pedagogové, učitelé, co by dělat rozhodně neměli? Já myslím, že úplně zásadní pro tu fungující spolupráci mezi asistentem a učitelem je, aby oba dva věděli, proč tam ten asistent je a v čem by měl tomu učiteli pomáhat. Aby znali ty hranice těch svých jako vzájemných kompetencí, aby ten asistent věděl, kde je ta jeho role a aby ten učitel věděl, co tomu asistentovi má svěřit. To je za mě z praxe, co jsem viděl v mnoho škol, tak toto je skutečně klíčová věc, protože já jsem viděl celou řadu chyb, které asistenti a učitelé v té práci dělají. Dokonce jsem viděl i učitele, kteří vlastně ze samotné té asistentské pozice byli, řekněme, poměrně nešťastní. Učitelé, kteří nebyli úplně spokojení s tou prací toho svého asistenta. Nicméně téměř vždy to bylo proto, že ten učitel neuměl tomu asistentovi tu práci správně zadat. A ten asistent si sám toho zadání nevyhledal. To je totiž obecně systémový problém vůbec v českých školách, že ten náš systém zavedl tu pozici asistenta pedagoga do toho současného školství v poměrně velkých počtech. A zaplať pánbůh za to, protože ti asistenti v mnoha školách odvádějí skutečně jako velký kus práce. Zároveň ale v čem ten systém měl určitý nedostatek,
bylo to informování těch učitelů a to vzdělávání těch učitelů, kdy modelově ta situace vypadala tak, že ten učitel nebo ta paní učitelka dostal do třídy nový asistenta, ale tomu učiteli, té paní učitelce, nikdo neřekl, co s tím asistentem vlastně má dělat, jak ho má použít, které úkoly mu může zadat. A to se nějak očekávalo, že vznikne tak trochu samospádem, a ono to skutečně v mnoha školách samospádem vzniklo, nicméně ne správně. A tohle to myslím, že je klíčová chyba, ke které došlo v mnoha školách. Klíčová chyba, která by se ale dala velmi jednoduše napravit prostřednictvím nějakého třeba i jako poměrně krátkodobého časově omezeného vzdělávání, které by vedlo k tomu, že ti asistenti by přesně znali svoji roli, přesně by věděli, v čem je to jejich konkrétní pracovní zadání, ale pozor, kromě asistentů by bylo potřeba, aby v tomto byli pro vzdělání ti učitelé, aby i ti učitelé věděli, co přesně mají tomu asistentovi zadávat, kde přesně je to asistentské místo, jak přesně mají toho asistenta využít. Pakliže to oba dva v tom tandemu vědí, ví to jak učitel, tak asistent, tak ten tandem až na úplně ojedinělé výjimky téměř vždy funguje velmi dobře. Tedy tohle myslím, že je klíčové, ta znalost toho, k čemu tam ten asistent vlastně je. A samozřejmě potom od té znalosti se odvíjí pak dál ta praxe. Vidíme, že často učitelé třeba dělají chybu v tom, že toho asistenta třeba nedostatečně metodicky vedou, zejména v těch prvních měsících. Vidíme, že v praxi jsou učitelé, kteří dostanou toho asistenta do své třídy a očekávají, že ten asistent vlastně bude takový trochu druhý učitel, že vlastně přichází do prostředí, kde už jemu všechno známe a že ten asistent bude prostě vědět, co přesně má dělat, kde se má jak zapojit. A v takové situaci ten učitel nedává tomu asistentovi dostatečné instrukce, no a pak samozřejmě ten učitel po několika týdnech takovéhle spolupráce, nespolupráce je zklamaný z toho, že ten asistent nefunguje tak, jak by měl. Nicméně to je chyba na straně toho učitele, který se neuvědomil, že ten jeho asistent je třeba člověk, který přichází jenom s nějakým minimálním pedagogickým vzděláním, má třeba tu kvalifikaci jenom na úrovni toho kvalifikačního asistentského kurzu. Je to člověk, který třeba nemá tu předchozí zkušenost ze škol a v takovém případě ten asistent skutečně na začátku neví, co přesně v té třídě má dělat a očekává, a právě očekává, že ten učitel mu v tomto bude tu práci zadávat, že ten učitel bude ten, kdo mu řekne, dneska je potřeba tohle v téhle hodině, prostě bych očekával, že uděláš tohle a budeš tam a tam. Takže ideálně, když se ráno sejdou o 10-15 minut dřív, rozdělí si úkoly, řeknou si, co se bude dít, co se od asistenta čeká, kdo povede jakou aktivitu třeba a podobně. To je samozřejmě jako ideální, tak jak říkáte, když se ráno mají možnost třeba sejít na 10-15 minut a probrat si to spolu předem. A nebo to můžou udělat předchozí den odpoledne, když skončí a mají na to ten prostor, žáci už odejdou na oběd nebo někam do školní družiny a ten asistent a ten učitel tam mají chvíli společnou, ideálně ještě o pracovní době, kterou tomu můžou věnovat, tak to je samozřejmě potom věc, která velmi výrazně pomáhá k tomu, aby jak asistenti, tak učitelé ty chyby nedělali a aby ta jejich spolupráce fungovala dobře. Zároveň zas víme, že třeba na druhém stupni tohle není možné, protože na druhém stupni, když se nám v té třídě vystřídá za den 6 učitelů, no tak prostě není možné, aby 6 učitelů ráno přišlo 4 hodiny dřív a probírali tu práci s asistentem. Tak tam potom doporučujeme školám řešit to třeba prostřednictvím toho, že se ten učitel s tím asistentem sejde třeba jenom velmi krátce před tou hodinou. Doporučujeme, říkáme těm asistentům, zkuste být v té třídě třeba ne se zvoněním, ale třeba 2 minuty předtím, než zazvoní. A ten asistent, který s tím takto počítá do té třídy, jde pár minut před zvoněním, je tam k dispozici, tak potom nabízí tomu učiteli možnost, že ten učitel taky může přijít, ne se zvoněním, ale může přijít třeba o 2 minuty dříve. A ty 2 minuty mají spolu na to, aby ten učitel mu ve stručnosti řekl, tak teď očekávám, že v té hodině budeš tam a budeš dělat to a to. A důležité je to hlavně v těch prvních týdnech. Ona většina asistentů potom se zaběhne, získá nějakou rutinu a po nějakém měsíci, dvou, vlastně řada asistentů už díky té rutině valnou většinu věcí v tom vyučování dělá nějak automatizovaně nebo automaticky prostě počítají s tím, že tuhle tu práci zrovna v té hodině mají vykonat a není potřeba už to s nimi probírat před každou hodinou. Nicméně ze začátku, po té, co ten asistent do té třídy nebo školy nastoupí, tak často takovéhle intenzivnější vedení ze strany učitelů potřeba je a bez něj ta spolupráce učitel-asistent nemůže fungovat úplně optimálně. No, pokud tam to vedení není, tak se může stát to, že ten asistent tam bude takzvaně k ničemu, protože nebude vědět, co má dělat. No,
tak nepomůže. Nebo naopak se může stát, že ten asistent se rozhodne to dělat po svým a to nakonec taky nemusí dopadnout dobře. No, to je zase ten druhý extrém, že jo? Je to přesně tak, jak říkáte, tak to je. Ve chvíli, kdy ti učitelé neposkytují těm asistentům dostatečné vedení, zejména v těch prvních týdnech, tak přesně modelově nastávají ty dvě situace, které jste popsala. Tedy jedna varianta je, že ten asistent je příliš pasivní, je tam někde v té třídě vzadu, neprojevuje se moc aktivně a ten učitel, nebo ta paní učitelka pak mají pocit, že vlastně ten asistent jim v té třídě moc nepomáhá, tak to je jedna varianta. Druhá varianta je potom to, že ten asistent se rozhodne, když ten učitel mu to zadání nedá, tak se asistent rozhodne dělat tu práci po svém, pak často jako zasahuje učitele do výuky, někdy i celý ten vyučovací proces tomu učiteli nějakým způsobem trochu brzdí nebo narušuje. Když vedete kurzy, setkáváte se, určitě si povídáte a setkáváte se s různými názory a zkušenostmi asistentů. Na co oni sami si nejčastěji stěžují ve školách? Tak to je velmi různé. To je velmi různé. Kromě toho, co jsme už zmínili, to je, že třeba učitelé jim nedávají dostatečné zadání a oni potom nevědí, jakým způsobem v té hodině s těmi žáky pracovat. Kromě toho si pak stěžují třeba na to, že učitelé naopak od nich očekávají až příliš. Že vlastně učitel má někdy pocit, že ten asistent není asistent, ale že je to takový jako trochu speciální pedagog, že je to nějaký odborník na toho konkrétního žáka, na tu konkrétní diagnózu nějakého vybraného žáka. A v takovém případě ten učitel naopak přeceňuje tu roli asistenta, dává mu třeba příliš jako složité úkoly, které ten asistent nemůže zvládnout. Očekává od něj třeba nějaký výklad nové látky a podobně kvalifikované činnosti, které ten asistent samozřejmě nezvládá, protože na to dostatečně kvalifikovaný není. Tak to je asi druhá taková nejčastější věc, na kterou asistenti si z praxe stěžují. Takový to soužití ve třídě, učitel, asistent, oni se tam musí podělit o tu práci. Myslíte si, že je třeba dobře, když asistent chodí na chodbu s tím svým žákem si třeba něco dovysvětlit, nebo by to mělo být víc integrovaný do té práce celé třídy, i práce s těmi žáky? A v tom soužití ve třídě my vůbec máme takovou jako jednu velmi důležitou věc, kterou se snažíme klást na srdce, i třeba, jak jste zmínila, v těch vzdělávacích kurzech pro ty učitelské sborovny, a tak se snažíme tuhle důležitou věc klást na srdce asistentům i učitelům, a to je, aby si tu práci v té třídě asistent a učitel rozdělovali ne podle toho, za jakými žáky ta práce jde, ale podle té složitosti té práce. Tedy vysvětlujeme, a to je často jakoby to základní, co je vůbec důležité k té asistentské profesi vědět. Vysvětlujeme, že ten asistent pedagoga je skutečně asistent pedagoga. Už v samotném názvu té profese zaznívá, že je to asistent toho učitele, že to není asistent toho konkrétního žáka. A úměrně tomu ti učitelé by s tím asistentem měli také pracovat, tedy počítat s tím, že ten asistent tam není od toho, aby se jim v rámci vyučování postaral o jednoho vybraného žáka s nějakým druhem postižení nebo znevýhodnění. Ale že ten asistent je tam primárně proto, aby tomu učiteli pomohl s těmi jednoduššími pracemi, s těmi méně kvalifikovanými činnostmi v celé té třídě. A ten učitel, aby díky tomu měl víc času na tu kvalifikovanou odbornou práci s celou třídou, ale i třeba s tím vybraným žákem s nějakým postižením nebo znevýhodněním. Tedy to základní nastavení té spolupráce v rámci té třídy by mělo být tak, že asistent dělá ty jednoduché věci, učitel dělá ty odborně složité věci. A to je to ta ideální varianta a nezáleží na tom, jestli ty odborné věci směřují k tomu konkrétnímu vybranému žákovi nebo k celé třídě. Nezáleží na tom, jestli to, co dělá asistent, dělá zrovna s tím konkrétním žákem nebo s celou třídou. Vy jste zmínila tu variantu, ve které ten asistent odchází s tím žákem někam mimo třídu v rámci vyučování. Já se samozřejmě uvědomuji, že v některých případech je to nezbytné. Nicméně, obecně se snažím apelovat na školy, aby toto se stávalo pokud možno co nejméně. Úplně ideální varianta je varianta, ve které asistent v rámci vyučování neodchází s tím vybraným žákem mimo třídu vůbec.
A to, že ten asistent potom odchází s tím žákem někam vedle a v rámci vyučování, byť jen třeba na chvíli, tak připouštíme, ale skutečně jenom v těch jako závažných, odůvodněných případech, kdy toto už jinak řešit nejde a kdy je to, řekněme, v zájmu všech. Kdy prostě v případech, kdy ten učitel už by nemohl zabezpečit výuku těch ostatních žáků jiným způsobem, než tím, že to asistenta s tím žákem pošle někam vedle, tak v takových případech toto řešení připouštíme. Nicméně i tak se snažíme, aby to bylo co nejméně. Já jsem se na to ptala, protože vím, že tohle se děje relativně často ve školách. S tím jste se učili, jak jste. Jsou školy, kde se to děje relativně často, jsou školy, které se snaží, aby se to dělo pokud možno co nejméně, a jsou školy, kde se to neděje vůbec. Je to skutečně jako velmi různé a nedá se to jako úplně paušálně hodnotit. Jo? Protože já zase samozřejmě respektuju to, že jsou školy, kde to jinak udělat nejde. Jo? Jsou školy, kde opravdu jsou vzděláváni žáci třeba s tak těžkou formou hyperaktivity, že prostě v určité době vyučování, v určité fázi vyučování, kdy ten žák s tou těžkou formou hyperaktivity už je tak unavený, že opravdu by nebylo možné prostě v tom kolektivu žákovském ho nějak zaujmout, získat jeho pozornost a zároveň on, protože prostě je tam hyperaktivita tou součástí té diagnozy, tak moc ruší ty ostatní spolužáky, že to skutečně v danou chvíli nejde udělat jinak, než že asistentka toho daného žáka vezme a jde s ním na 20 minut pracovat někam vedle, tak aby i ti ostatní žáci té třídy se mohli učit. Jo. Tak tohle samozřejmě jako respektuje jako případ, kdy jiné lepší řešení se v danou chvíli nenabízí. Jo. Není to tak, že bych paušálně jako odsuzoval jakoukoliv práci s asistentů s konkrétním žákem mimo třídu, protože jsou takovéto případy, kdy je to odůvodněné. Může vedení školy, ředitel, podpořit nějakým způsobem to, aby to v těch třídách dobře fungovalo? Nějakou dobrou praxi? Já většinou slýchám, že pokud učitel a asistenci sednou, tak je prostě nechávají pracovat spolu, pokud je to možný, co nejdéle. Máte další takovýhle typy, nebo v případě, když to nefunguje a není možnost vyměnit asistenta, nevím, cokoliv, může vedení nějak podpořit, existují kurzy třeba, kam je poslat jak učitele, tak asistente spolu, kde vlastně naučí využít toho potenciálu, který v té třídě mají oba dva. Určitě takové kurzy existují a určitě bych ředitelům doporučil, aby takové kurzy využili. A já díky spolupráci s obecně prospěšnou společností Nová škola, pro které taky občas nějaké kurzy lektoruji, tak vím, že zrovna v nabídce téhle organizace takové kurzy jsou. A kurzy jak dlouhodobější, založené na opakovaných setkáních, kdy se účastní ta tandemová dvojice asistent-učitel, tak jsou tam ale v nabídce kurzy třeba jednodenní, kam ale v ideálním případě ta škola vysílá jak učitele, tak asistenta, jdou tam v té dvojici, nebo jsou to kurzy, které se dají třeba realizovat i prostřednictvím kurzu do zborovny, tedy přímo v té škole, kde může přijít na ten kurz skupina učitelů se svými asistenty. A už jenom to, že v rámci toho kurzu oba dva v tom tandemu, jak učitel, tak asistent, jako slyší, k čemu by ta asistentská pozice měla být využita a co jsou ty jaksi kompetence, které by učitel tomu asistentovi zadávat měl a naopak, jaké činnosti by mu nesměřovat neměl, tak už jenom díky tomu, že to slyší oba dva, tak často jako vnímám, že po absolvování takového kurzu dochází v té práci učitele a asistenta k nějakému jako kvalitativnímu posunu k lepšímu. Takže takové kurzy já bych určitě doporučil. Je pravda, že jedna z těch chyb, které ředitelé dělají někdy, je v tom, že nechtějí úplně posílat asistenty na vůbec na kurzy dalšího vzdělávání. A znám z praxe příklady škol, kdy ředitelé neposílají asistenty na kurzy, ve zkratce říkáme DVPP, to je to další vzdělávání pedagogických pracovníků, a neposílají je, protože mají pocit, že toho člověka mají zaměstnaného třeba jenom na smlouvu na rok a neví, jestli po tom roce s ním budou moct uzavřít smlouvu další a neví, jestli ten člověk jim v té škole zůstane, a s tímto argumentem pak někteří ředitelé říkají, že nechtějí investovat do toho vzdělání asistentů. Nicméně obecně tento postoj vnímám jako chybný. Myslím si, že i kdyby tam ten asistent byl jenom rok,
a většina asistentů zůstává v té práci déle. Ale i kdyby tam byl ten asistent jenom rok, tak investovat peníze do nějakého jeho vzdělání, poslat ho ideálně třeba v tom prvním pololetí na nějaký vybraný kurz nebo na pár vybraných kurzů, tak je něco, co té škole určitě se zúročí v tom, že to posune výš tu kvalitu té asistentské práce. Setkala jsem se s názorem ředitelů, kteří říkají, dobrýho asistenta je třeba si hýčkat, to je poklad a pokud možno mu dát prostor, aby se dovzdělal tak, že se z něho stane učitel v budoucnu. Určitě tohleto je taková velmi dobrá strategie některých ředitelů, kteří se takto hýčkají nejenom svoje asistenty, ale i svoje učitele, protože stejně jako dobrý asistent je leckde nedostatkové zboží, tak i dobrý učitel je prostě někdo, koho si ta škola váží a koho si chce udržet. A my to těm ředitelům, kteří to takhle mají, samozřejmě jako chválíme. To, jestli potom toho asistenta pošlou na nějaké další vzdělání, jestli ho třeba přemluví v tom, aby se dál vzdělával, aby se jednou stal učitelem, tak to je různé. Někteří asistenti, ano, máte pravdu, že potom třeba jdou studovat k nám na pedagogickou fakultu a získají tu učitelskou kvalifikaci a je pravda, že z takových potom se rekrutují ti dobří učitelé mnohdy, protože když má tu asistentskou kvalifikaci, má zase trochu jinou perspektivu, kterou může v tom učitelském zaměstnání nějak zúročit. A tady víme, že pakliže se asistent stane do budoucna učitelem, takže ta asistentská praxe je mu k dobru. Zároveň ale jsou asistenti, kteří nechtějí se stát učiteli. Vyhovuje jim ta asistentská práce, nemají úplně vyšší ambice a takových je samozřejmě taky celá řada. Jsme za ně rádi, protože i tací jsou potřeba. Když jsme ale u vzdělávání asistentů, jaký kurzy byste asistentům doporučil? Co je pro ně dobré? Mimo ty kvalifikační kurzy. Mimo ty kvalifikační. Kurzy nějakého dalšího vzdělávání. Tak, tam z mé praxe jsou dvě takové linie dalšího vzdělávání, které bych určitě doporučil. Jednak bych asistentům i učitelům určitě doporučil ty kurzy, které jsou zaměřené na jejich vzájemnou spolupráci. Byť by třeba takovým kurzem měli projít jenom třeba jednorázově. Jednou, tak vidíme, že prostě ty tandemy asistent-učitel, kteří projdou tím kurzem zaměřeným na tu spolupráci mezi asistentem a učitelem, takže potom spolupracují lépe a že takový kurz se jim vyplatí. Tak to bych určitě doporučil jako první. A pak v druhé řadě bych asistentům určitě doporučil kurzy, které jim pomůžou se specializovat v té oblasti, ve které se zrovna specializovat potřebují. Protože řada asistentů dneska přichází do škol s kvalifikací získanou jenom v tom kvalifikačním kurzu pro asistenty. To znamená, oni prošli kurzem, který má třeba 80, v té delší variantě 120 hodin a v takovém případě ten asistent samozřejmě není připravený na všechny možné situace, není připravený na všechny různé druhy postižení, znevýhodnění žáků, se kterými se může setkat. A pak, když se dostane do praxe, tak je určitě vhodné, aby si v té dané oblasti tu svoji kvalifikaci nějak zvyšoval. Typicky třeba, když si představíme, asistent po absolvování kvalifikačního kurzu nastoupí někam do školy, do třídy, kde má třeba žáka s poruchou autistického spektra, tak určitě takovým asistentům doporučujeme, aby se přihlásili do nějakého krátkodobého kurzu, který pořádá třeba Národní ústav pro autismus a tam získali nějaké podrobnější informace o tom, jak vlastně ten žák s poruchou autistického spektra vnímá ten okolní svět a jakou podporu potřebuje. Já se ještě vrátím k té praxi, kdy ty dlouhodobé tandemy spolu pracují. Nestálo by za to toho zkušeného pedagoga, učitele, který umí s asistentem pracovat, naopak rozdělit, dát mu někoho novýho a toho zkušeného asistenta třeba dát nějakému novému učiteli, který ještě neměl zkušenost s asistentem? V některých případech třeba ano, ale na jednu stranu je to určitě jako chvályhodná myšlenka, která by minimálně tomu novému tandemu, ve kterém by byl ten zkušený učitel a nový asistent, tak by mohla pomoct. Na druhou stranu ale jsou tady dvě ale. Jedno ale je v tom, jestli je vhodné štěpit ten tandem, který funguje. Když už jednou máme zkušeného učitele, zkušeného asistenta a víme, že spolupracují dobře, tak jestli není škoda vlastně tuhletu funkční spolupráci nějakým způsobem tady rozdrobit. A pak druhé ale směřuje k tomu, kdybychom to takhle udělali a měli ten nově vzniklý tandem, kde by byl zkušený asistent a neskušený učitel,
tak vlastně stejně tenhle ten tandem nemusí úplně dobře fungovat, protože to rozhodující slovo má ten učitel, který by měl tu spolupráci nějakým způsobem vést. Tam to vedení tím učitelem je asi důležitý. Ten, na kterým, je to vlastně vztah, na kterým je to postavené. Že? Mm-hmm, je to přesně tak. Proto i školám třeba, když si někdy objednají nějaký kurz do zborovny, tak doporučujeme, aby na ten kurz neposílali jenom asistenty, ale aby na ten kurz poslali i učitele. Protože v tom tandemu je ideální, když ty nějaký informace nebo ta pravidla o té vzájemné spolupráci, když slyší oba dva, tak to je ideální varianta. A kdybychom už si měli vybrat, kdyby to bylo nutné oddělit a bylo nutné nastavit ten kurz tak, že to má slyšet jenom jeden z nich, pak je důležitější mnohdy, aby to slyšel ten učitel. Protože máme zkušenost, nebo já osobně mám zkušenost s tím, kdy jsem lektoroval kurzy, kde účastníky byli jenom asistenti pedagoga a ta zpětná vazba v rámci toho kurzu byla dobrá a ti účastníci ten kurz vnímali jako nějak jako pro ně osobně přínosný. Nicméně, když jsme se s některými setkali po čase, tak říkali, že vlastně ten přínos byl trochu omezený tím, že oni z kurzu odešli jaksi pro vzdělání v tom, jak by ta spolupráce měla vypadat, ale stejně v praxi pak narazili na učitele, který to vzdělání v této oblasti neměl, na učitele, který to viděl jinak, a protože ta rozhodující autorita je učitel, tak oni se mu chtě nechtě museli přizpůsobit. Jak by ředitelé ještě mohli dál podpořit tu spolupráci asistentů a učitelů? Můžou ještě proto udělat něco jiného, nehledě na nějaký kurzy, prostě mají tam tu školu, mají tam ty lidi, třeba to úplně nefunguje, jak ještě může poštouchnout k tomu, aby to šlo líp? Já jsem přesvědčený o tom, že ředitelé můžou tu spolupráci mezi asistentem a učitelem podpořit tím, že nechají obou dvou, to znamená jak učiteli, tak asistentovi, víc prostoru pro to, aby spolupracovali. Protože v praxi často vidíme, že zejména na straně asistenta, ten ředitel nastaví tu práci toho asistenta tak, že vlastně ten asistent, byť by třeba i chtěl průběžně s tím učitelem konzultovat, tak proto nemá ten odpovídající prostor. Je to hodně otázka té nepřímé pedagogické činnosti. I asistenti pedagoga by ve svém pracovním úvozku měli mít nějaký rozsah na tu takzvanou nepřímou pedagogickou činnost. A to je ta činnost, která se vlastně odehrává mimo ten kontakt s žáky. A u asistentu pedagoga platí, že by v tom svém úvazku měli mít vymezený na tuto nepřímou pedagogickou činnost vymezených zhruba asi 10% z toho úvazku. Není to mnoho, zejména u asistentů, kteří mají ten úvazek nějak zkrácený. Představme si třeba asistenta s 3/4 úvazkem, tak takový asistent pracuje 30 hodin týdně a z těch 30 hodin na tu nepřímou pedagogickou činnost má vymezené vlastně jen 3 hodiny, 10%, což samo o sobě je málo. A zároveň vidím v praxi chybu na straně některých ředitelů, kteří vlastně celou tu nepřímou činnost asistenta pedagoga mají tendenci využívat na činnosti typu třeba dohled. Protože oficiálně bohužel do té nepřímé pedagogické činnosti spadají i dohledy, takové ty dohledy třeba během přestávek nebo při obědě, kdy ten učitel nebo asistent čistě jenom dohlíží na to, jestli ti žáci se chovají tak, jak se chovat mají. Jsou ředitelé, kteří skutečně třeba na tyto dohledy vlastně spotřebují celou tu nepřímou pedagogickou činnost toho asistenta pedagoga. A modelově, když máme toho asistenta, který má třeba ten 3/4 úvazek, má tam ty 3 hodiny týdně na tu nepřímou pedagogickou činnost, tak ten ředitel mu vlastně celé ty 3 hodiny týdně zadá nějaké dohledy. A ten asistent potom už nemá ve svém pracovním úvazku vlastně žádný prostor pro to, aby šel za tou svou paní učitelkou a aby s ní tu svoji práci nějak konzultoval. Někteří asistenti to pak dělají jako nad rámec své pracovní doby. Že prostě si odbydou tu svoji pracovní dobu a ve svém volném čase pak jdou za učitelem a probírají tu svoji vlastní práci, což je velmi obdivuhodné jednoznačně, ale zároveň to není úplně správně, protože toto by měli dělat ve své placené pracovní době. Proto, co doporučujeme určitě ředitelům, když chtějí nějak zefektivnit tu spolupráci asistenta a učitele, doporučujeme jim, aby do toho úvazku asistenta pedagoga nějak zakomponovali ten čas na ty konzultace s učiteli, protože to je něco, co pro tu efektivitu té asistentské práce je skutečně důležité. A platí to dvojnásob v případě těch druhých stupňů, jako v případě středních škol, asi tam, kde je víc učitelů?
Ano, samozřejmě, když ten asistent pracuje s větším množstvím učitelů, tak úměrně tomu potřebuje víc času na ty konzultace s těmito učiteli. Vy jste zmiňoval horlivost některých asistentů. Mm-hmm. Dokážete si vzpomenout na nějaký konkrétní případ, kdy se ta horlivost projevila? To se dá ilustrovat na celé řadě různorodých případů nebo příkladů. A nicméně úplně nejsnáze se toto ilustruje a nejvíc viditelné je to u asistentů, kteří pracují ve třídních kolektivech, kde mají žáka s nějakým tělesným postižením. Modelově představme si třeba žáka s nějakou formou, řekněme, mozkové obrny, tedy žáka, který se pohybuje na vozíku, a má třeba i nějak omezenou hybnost rukou. A u takových žáků se skutečně velmi často setkáváme s tím, že do té třídy k tomu žákovi nastoupí nějaký asistent, nebo častěji je to žena asistentka, nastoupí tam s velmi dobrým úmyslem, že chce pomáhat, chce být prospěšný, a vidíme, že potom takový asistent má tendence dělat za toho žáka téměř všechno. Když žák potřebuje vyndat něco z tašky, asistent přiskočí, vyndává mu věci z tašky. Když žák potřebuje zandat tušky do penálu, asistent přiskočí, zandává mu tušky do penálu. Když žák potřebuje zapsat domácí úkol do sešitku, tak asistent přiskočí a už mu zapisuje domácí úkol. Přitom v řadě případů by se ten žák nějakou část těchto aktivit zvládl udělat sám, ale ten asistent mnohdy s velmi dobrým úmyslem toho žáka k tomu nepustí, protože on je tam přece od toho, aby pomáhal, a snaží se pomáhat co nejvíc. A tohleto, byť je to téměř vždycky spojené s dobrým úmyslem toho asistenta, ale paradoxně jako nenese ty očekávané výsledky, protože tam, kde ten učitel to nějak nezastaví, a tam, kde tomu asistentovi v podobném postupu nikdo nezabrání, tak logicky si umíte představit, že ten žák se nerozvíjí v té své samostatnosti, naopak nám postupem času zleniví. Tedy tady to je třeba modelový příklad, na kterém vidíme, že někdy ta přehnaná horlivost může být v neprospěch toho žáka, a někdy dokonce těm asistentům říkáme, že jsou i situace, kdy nejvíc pomůžou tomu žákovi, když chvíli nebudou dělat vůbec nic. Když ho chvíli nechají, aby si prostě tu vlastní samostatnost rozvíjel, aby se snažil ty úkony, které zrovna vykonat potřebuje, aby se snažil si ten žák udělat sám. A má to samozřejmě svoji hranici, takže na ní se musí zeptat učitele, školního speciálního pedagoga, musí se zeptat, co ten žák ještě sám zvládne a co nezvládne. Určitě nechceme, aby asistent tady trápil žáka tím, že bude po něm vyžadovat úkoly, které jsou pro toho žáka nezvládnutelné. To by samozřejmě byla ze strany asistenta velká profesní chyba. Zároveň ale nechceme ani to, aby asistent za toho žáka vykonával činnosti, které se ten žák může zvládnout sám. Já bych se na závěr dotkla ještě jedné strany, kterou jsme tady nezmiňovali, a to jsou rodiče. Rodič, jehož dítě má asistenta, může i on podpořit nějakým způsobem dobrou práci toho asistenta? Může, celá nepochybně, a už jenom od začátku ze strany rodiče. To nejlepší, co může být, je samotné pochopení pro tu asistentskou profesi jako takovou. Ve chvíli, kdy máme rodiče, který rozumí tomu, že ten asistent tam není pro jeho dítě, ale že je tam primárně pro celou třídu a pro paní učitelku, tak v takové chvíli už máme zpravidla vyhráno. My totiž, co vidíme jako největší chybu ze strany rodičů, je to, že ti rodiče od toho žáka se speciálními vzdělávacími potřebami mají dojem, že ten asistent je tam čistě jenom pro to jejich dítě. Ono je to k tomu, ten systém ty rodiče k tomu trochu vede, protože ten systém je založený na tom, že ti rodiče s tím svým dítětem projdou nějakým poradenským zařízením, že to poradenské zařízení řekne ano, vaše dítě je tedy dítětem se speciálními vzdělávacími potřebami, doporučí toho asistenta. A ve výsledku tenhle ten proces vede k tomu, že ten rodič často má pocit, že ten asistent je asistentem pro jejich dítě. Ale ono to tak není. Už to vidíme to v samotném názvu toho, té profese, že není to asistent toho konkrétního dítěte, ale je to asistent pedagoga. Ten asistent je tam pro tu paní učitelku. A ve chvíli, kdy ten rodič přichází už s tou znalostí, kdy ví, že ano, tady paní asistentka je paní asistentka pro paní učitelku, bude pracovat nejenom s naším synem nebo nejenom s naší dcerou, ale s celou tou třídou, bude tady poskytovat podporu i jiným dětem ve třídě tak, aby paní učitelka měla na našeho syna nebo na naší dceru víc času, tak ve chvíli, kdy toto ten rodič ví, tak už je zpravidla vyhráno. Tedy
čím můžou nejvíc přispět rodiče, je právě tahle ta správná znalost té asistentské profese. Takže to o komunikaci škola-rodič. Pak tady máme komunikaci asistenti a učitelé a nakonec to může podpořit ředitel. Takže když se to všechno dobře sejde, tak to může být skvělý. A kromě toho, co jste vyjmenovala, tak určitě tady ještě pozitivní roli může hrát to poradenské zařízení, které toho asistenta doporučuje. Tedy nějaká pedagogicko-psychologická poradna nebo speciálně pedagogické centrum. Kromě těch aktérů, které už jste jmenovala. Tak já budu všem učitelům, ředitelům, rodičům a hlavně dětem přát, aby to fungovalo všechno tak, jak má a v té škole se cítili dobře. Já vám moc krát děkuji za rozhovor, za vaše tipy. Jestli jenom můžu, tak bych se rád přidal k vašemu přání pro učitele, ředitele, žáky a rodiče. A to já jim bezesporu také přeji, aby jim to všechno dobře fungovalo a asistentům, aby v té profesi co nejdéle vydrželi, protože je to profese, která je pro to naše školství velmi důležitá a doufáme, že se do budoucna bude i nadále rozvíjet. Není to jednoduché, ale věřím, že to naše školy zvládnou. Moc krát děkuju a od mikrofonu se loučí Adela Pospíchalová a jenom ještě připomenu, sledujte nás na Facebooku, kde si můžete naše podcasty pustit, najdete tam spousty dalších dílů, mimo jiné i rozhovor s naším dnešním hostem, kdy jsme si povídali o tom, jak přijmout a najít správného asistenta pedagoga. Moc krát děkuji, nashledanou. Já děkuji za pozvání, nashledanou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.